Ja bych sa chtěl naučiť léčiť ako vy. Od mladosti mal zvláštny dar. Mým životním posláním je bojovať s nemocí zbraněmi přírody. No kým ostatných liečil... Ďakujem. No ne, ne, toto ne, prosím vás, to ne, v žádnom případě. Sám sebe... Měl byste zmizet, pane Mikulášku. Pomôcť nedokázal. Čo si se změnili, pane zázračný? Strhujúci príbeh... Co mě tak čumíš, ty hajzle? Veľmi brzy zemřete. Inšpirovaný skutočnými udalosťami. Ty lidi mě potřebují. Hovoril, že ste iba podvodník a šarlatán. Ivan Trojan ako šarlatán. Už teraz na Vojo.